Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého. Je po nich. Najděte další cíl. Čekám rozkaz k palbě. Tahle prošla přímo skrz. Nepřátelský tank zničen. Přátelský tank zneškodněn. Požadována vaše pomoc. Připojili jste se k četě. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. To bude bolet. Je po nich. Najděte další cíl.